Petře, my se dneska společně setkáváme na tiskové konferenci Clash of the Stars a vy tady máte zápas. Prozradíte, jak to vzniklo? No, všechno to vzniklo, že jsem se nechal vyfotit ve Sundarech s Fajnem, ale nevěděl jsem ani, kdo to je, ani páru, byl jsem obyčejný kluk. No a najednou to dal na ten svůj TikTok nebo to a už to jelo. No tak přece jenom zápas teda bude nakonec, tak jak se připravujete? Jo, připravu se. Toho soupeře, kterýho máte, tak je tam, panuje tam nějaký osobní spor nebo? Ne, já jsem ho viděl poprvé a předtím, jak jsme byli v Uklece, jak jsme měli stand down. A to bylo poprvé, co jsem ho viděl. Takže chcete předvést pokorný zápas? No pokorný nevím, tě hlavně neudělá to studu. No. Máte přezdívku Obr, prozradíte, jak to teda vzniklo a jak se s tím vlastně vyrovnáváte, protože přece jenom vůči vašemu handicapu, jestli to bá, jako vám to přijde morální? Jo, úplně v pohodě, já tu přezdívku mám asi 30 let, takže já to mám od učňáku a kde úplně v klidu, žádný stres. Zpátky k zápasu, v jaký pojete disciplíně? MMA. Tak jak se připravujete? Boxuju, kopu, dál bych to radši neprozrazoval, aby soupeř neměl výhodu nade mnou. Máte nějaké predikce, jak to skončí? Chci vyhrát, jako každej.